get some tequila. Já vás vítám u dalšího videa a je to unboxing zase, přišel, mám tady jeden dopis, na další musíte počkat hold a chci to mít už natočený a tyhle ty věci, zase bude jiný prostředí a tak, omlouvám se, že jsem zase jinde, ale na počítač jsem líná to všechno napojovat a to, takže bude horší kvalita zvuku asi, tak se omlouvám a vrhneme se rovnou na ten dopis a jsem už zvědavá, co v tom bude, takže tak. Dobře, jsem uvnitř. Dopis. Máme osm písmo. Nádherný. Takhle bych chtěla psát uvnitř. Já nevím, jestli se to tam zaostřuje nebo ne. Ale nejdřív se toho podíváme na věci. Tak. Tak tohle to jsou hodně hezký barvy. Mám tady náramek. Takovýhle krásný úplně, dáme se ho na ruku. Další náramky. Tady je, jo, to je náušnice. Takovýhle náramek, tak to všechno hodíme na ruku. Tak. Tyjo, tady je náramku a věcí a všeho. To všechno vyndáme. Tak, obálka je prázdná. Další náramek, modrý a takovýhle zelený. Dobrý. Já jsem se bála, že mi to nepůjde přes ruku. Ale já mám velkou dlaň, ale tak tohle to si radši dávat nebudu. Já mám velkou dlaň, ale ruku mám, řekněme, hubenou, by se dalo říct. Tohle awesome. Takovýhle přívěsek s koníčkem. Jedna náušnice, druhá náušnice. Modrý náušnice, awesome. Hop. A potom jsou tady desetníky. A tak, dál, prostě prachy. Který už neplatí sice, ale nevadí. Tak, vrhneme se na dopis. Takže ahoj, jsi youtuberka, je tajna. Nepřestávejte točit, jsi v tom moc dobrá. Dívám se na tvá všechna videa, ale nejvíc mě baví Spore a Star Stable. Budu si dělat taky svůj kanál, doufám, že nějaké video podíváš. Ale budu mnohem hezčí, někdy ti pošlu další dopis. Pardon, mě bouchly dveře, nebo bouchly, tak jsem se nějak jako letla. Fuj, tady vedro. Budu si dělat blablabla, jo tady. Ale tvoje budou mnohem hezčí. Někdy ti pošlu další dopis a bude tam napsaný můj kanál. Pozdrav ode mě, tajnu a balíku 5 modrých náramků, modré náušnice, centy pro štěstí, přívěšek, wild a horses, wild horses, blablabla, star, pardon. Smíšeného panželáka, náramek, z gumiček, modrá je boží. Tak ahoj, Benďa. Jo, následuje kluk, já jsem tam jako koukala, že tam, že někdo píše pod video jako i kluk, ale mě to docela i překvapilo, ale jako není to špatný, že takhle sleduje prostě i kluk a to. Mně to přijde náhodou hodně zajímavý, takže se mi to hodně jako to. Na tvůj kanál se určitě podívám a furt mi tady, jej Maxi, Maxičku, a furt mi tady něco to, tak jsem taková nervózní, můžu vám ukázat Maxičku. Tam u dalšího dopisu a ano, tam ten poslední dopis jsem točila se... A teď ti prosím. Ne, já se omlouvám, ale já nemůžu dát do jednoho videa jeden dopis, takže ten dotyčný, kdo mě to poslal v srpnu, to, co jste viděli teď, tak se moc omlouvám, že jste to viděl až teď. Ale prostě já to nemůžu dát do jednoho videa, takže tak. A teď mi přišel další dopis, takovejhle. Tak ho rovnou rozbalíme, nebudeme to okecávat. Tak, no teoreticky jsem to mohla rozpadovat dřív, asi že jo. Teď jsou sladkosti, budeme žrát, jo. Ne, mě asi poštovníčila dáreček. Tak, dopis odložíme. My vlasy jsou všude, že? Tak, tady máme dopis. Všude vypadá nějaký vosk. Tak. Tady mi někdo poslal koníčka.
Já bych takovýhle koně v životě nenakreslila, já neumím kreslit, já jsem to totální antitalent, takže pro Naty. Ahoj Naty, předem promiň, že můj škrabopis, za můj škrabopis, já nevím mluvit ani psát, takže super, co? Jsi má nejoutuberka. Jsem ráda, že ti můžu napsat. Máš super videa, příběhy a tak dále. Nemáš, něco máš o obálce, snad se ti to bude líbit. A já už nevím, co psát, tak já to nebudu asi zdržovat a ahoj. Otoč, už jsem koukala. Je to moc krásný, já bych tohle nikdy, nikdy nenakreslila, protože já jsem to totální. Jej. A nemáš špatný škrabopis, já, ty vůbec nemáš, protože já vám ukážu moje písmo. Tak, teď se leknete, jo, protože já absolutně, já si to nemůžu, já líp psát neumím, takže tak, ale můj škrabopis vypadá asi takhle. Tímhletím stylem já píšu a ano, já to opravdu přečtu, někdy mám problém, ale tohle je můj škrabopis, takže pokud si někdo říkáte, že píšete strašně, tak si nejdřív puste tohle video a zkontrolujte si moje písmo s tím vaším. Na mě nikdo nebyl. Takže asi tak, no. Jsem v 8. třídě a píšu jako prase, ale nevím, co s tím mám dělat. Pro štěstí. Jo, tady máme takhle pro štěstí z kapra nebo něco takového šupinku. Je to šupinka, jo. Pak tady máme lízátko, tady v tom něco je. To jsem si nevšimla. Je, to je rozkošný, takhle někdo udělal, jo, vy to vidíte, takhle srdíčko s tím. Tady máme něco. Jo. Jo, jasný, už to chápu. Vy vlastně tady je na to návod a tady... Já vás vítám pro našeho videa. Vlastně je to jedno video, ale ne druhý, že mi přišel tenhle dopis, jak říkají na tý na poště. Přitom je to balíček, takže asi tak. A rovnou se na to vrhnem. Tak, mám to. Ale krabička, která je opět zalepená. Wow, to si děláte. To si děláte. Takže hned co na mě vykouklo je to Fife. Tož to Fife je docela drahý, takže to jako... Potom tady mám Milku, pendreky, popcorn a karamelky. Oh my god, to se bude žrát. Potom tady pozor, uvnitř je dárek. Jo, to se bude... Nespadíme. A doufám, že je tady nějaký dopis. Ano, přesně tak. Tady je taky přelepený. Tak. Ahoj Naty, už skoro, už je to skoro půl roku, co jsem tě poznala. A za tu dobu jsem si tě šíleně oblíbila a rozhodla jsem se ti dát něčím udělat radost. Tak ti posílám balík. Máš tam něco na slazení života a taky malý překvápko. Proto prosím, abys nevyhodila ten zabalený papír. Dala jsem to, aby se to nerozbilo. Nevím už, co mám napsat, tam chybí písmenko, nevadí. Jsem ti strašně vděčná za to, co pro mě děláš, jak YouTube, tak se slovo klub My Dog Sliders. Já myslím, že mě to poslala zrovna Ada Podistar, takže za to ti děkuju, protože to jsi mi říkala, že mi pošleš. Je to ten nejlepší, co jsem kdy mohla poznat díky tobě. Jsem si poznala skvělé kamarádky, či to jak nebyl. A povýšení na lídera, sorry, nevím, jestli to píšu špatně nebo dobře, bylo to nejlepší celý ten víkend, jsem si užila a podle toho prostě mega, takže moc krát díky, snad se ti to bude líbit. PS, omlouvám se, jestli chybí písenka, ale jsou umlomky na počítači a trošku zlobí. Jo, pár písmenek tam chybělo, ale nevadí, je to na počítači, což jsem určitě docela dobře, až na těch písmenka teda, ale... Takže Ado, určitě ti strašně děkuju, protože jsem nečekala, že mi pošleš prostě tolik sladkostí. Já jsem čekala, já nevím, že jako by Snickers, ale mě by to udělalo radost, no, ale... Tak, dobře.
koukneme se, co je teda v tom dárečku. Patrně to hezky nějak rozbavíme. Co si děláš? No to ne. Takže Adam mi koupila takového krásného koníka. Ježiši Maria, to je dokonalý. Já ti fakt strašně děkuju, protože tohle mě překvapilo, já jsem tohle fakt nečekala a mám obrovskou radost, možná to nevypadá, ale strašně mě to překvapilo a mám z toho velkou radost, protože já jsem vždycky chtěla nějak takovýhleho koníka prostě a já mám ráda docela hodně běhuše a tenhle je úplně dokonalý. Tyhle sladkosti, koně, všechno, co mám ráda, si dala do toho balíku. Aro, já ti strašně děkuju a tohle je prostě úžasné. Že mi prostě pošlete jenom, že lidi ostatním posílají balík jenom, nebo dopis, nebo tak něco, že prostě natáčím jenom na YouTube, je to, už jsem to říkala několikrát, ale je to úžasné. A tohle mi prostě udělalo, tohle všechno, mi udělalo obrovskou radost, strašně, já jsem si strašně nadšená, protože jsem to vůbec nečekala. Takže, asi tak. Takže já už to nebudu prodlužovat, tohle je poslední balík fakt, nebo dopis, tohle videa, a dneska už by to mělo fakt být, takže já vám strašně moc děkuju, pokud byste taky chtěli poslat balíček nebo dopis nebo cokoliv, tak napište si dolů do komentářů do adresu a já vám ji napíšu a strašně moc děkuju teda. Já už to nebudu prodlužovat, protože bych tady mohla děkovat dlouho, protože já neumím říct slovně, abych mohla poděkovat. Takže strašně moc děkuju a já se s váma loučím a čus.